Já vás zdravím a vítám vás tímto u nového videa. Dneska si dáme takovou tu moji klasickou túru po koníkách, protože jsem si řekla, že jelikož dneska jdu za všema, takže vám udělám takový update, co je novýho, u jakýho koníka a co právě teď děláme, i když toho moc neděláme, ale prostě ukážu vám nějaký prostě updatey. A teď jsem Kelvina. První velký update je, že se přesunuli na jinou pastvinu. Tamhle dělají jako velký bordel, no tak to bude vtipný. Tamhle se to kope, tamhle to běhá, takže Kelvin z toho bude úplně vyukaný, až půjdem kolem. Protože oni jsou hnedka tady takhle vlastně podal cesty. A přes tím byl Kelvin tady. A tak je tamhle! Popravdě ani nevím, co dneska s Kelvinem budu dělat, protože jsem ho o víkendu měla v Kruhovce. Jenom tak jako, že si připomenout základy, které umíme, takže se mi ho nechce tahat takhle 4 dny potom do Kruhovky. A nevím, jestli mám úplně čas s ním mít nějakou procházku, možná ho jen vyčistím a půjdu ho někam popást. A on mi běží naproti. No, takže tady se nic moc velkýho dít nebude. A bych měla pořádně čas ještě na ostatní koníky. Ahoj, pane. Ahoj. Ty mi jdeš až takhle naproti, jo. Čau. Ty jsi bobísek. Ahoj, pane. Čau. Tak je trošku veselo, protože Kelvin se mě brání tady před těma dvouma. Ty jsi bobík. Ty jsi bobíček můj. Nádherný. Užívaný. No. No, neboj. Já jsem jenom tvoje. Jenom tvoje. A ne jejich, jo? No, jak tak na to koukám, tak oni mají tak hravou, že možná tady budu s Kelvinem jen ve výběhu a nic moc velkýho s ním dělat nebudu. To jsem taky dlouho nedělala. Bobičku. Ježíš, ale ty jsi uzývaný. On do nich vždycky nacouvá zadkem. A aby jako odehnal. Je ode mě. To je roztovin. Tamhle je pěkně veselo. Podle mě se pouštěli jako extrémně nedávno totiž na tu jinou pastvinu, takže tamhle hříboni lítají. Hezky pěkně. Tak co, Kelvine, zvládneme to? Budeš hodnej? Nebudeš mi vyskakovat z ruky? Ty jsi flagma už, víc. A ty ostatní jak jenom čučej a Kelvin se prostě pase. No ty jsi krasavec. Musíš ale co mlato vodítka, veď? To bys nebyl ty. Tamhle ty se perou. Tamhle ty se perou. Bude to stezka odvahy, Kelvine, dneska docela. Tak pojď, jdeme. Takže, zvládli jsme projít kritický úsek. A v životě jsem neviděla Kelvina takhle hřebčit. Jakože on si zahřebčil fakt jako pěkně. Ale on je hodný, jo? Jakože budou mu 2 letos. A pořád ještě není takovej ten hřebec, který ho prostě, ze kterého má člověk respekt. A dá se v klidu skrotit a vzhledem k tomu, že už jsme jako už je docela jaro a kdyby měl začít hřebčit, tak prostě už by začal pořádně. Takže vypadá to, že tenhle ten rok ještě zvládneme s kouličkama a potom nejspíš příští zimu budeme kastrovat, ale všechno uvidíme, jak to všechno bude. Zatím je to prostě hodný a zvládám. Přišli jsme na uvaziště. Cesta byla složitá, ale zvládli jsme to. Jasně, odvaž se, to ví, že jo. A já jdu čistit. Update na šupiny. Šupiny už se mi skoro povedlo zneškodnit, ale pořád prostě tam jsou a vůbec nejdou dolů. Bačku. Nádherné koťátko je úplně vydrbané. Škoda, že nesvítí sluníčko, protože jeho barva teďkonc to úplně miluju. On začíná zrzavět a má fakt hrozně hezkou barvu. Teď tady zkoumám, protože v něj nestojím, tak si myslím, že si můžu dovolovat. No a jakož jsem ho vyčistila fakt jakože důkladně, pořádně, tak si dneska nic jiného dělat nebudu. Takže se dáme zase dobrodružnou cestu zpátky do výběhu a něco vám ukážu, jo. Zkus mě k sebe. Ono to roste. Jakože, jo, a taky zjistil, že lidi umějí drbat a má úplně takový scratchy points. Pro ní má tady tak. To je vančo. Tady takhle, mezi předníma nožičkama. To já nechci být přesvětlená,
Jo, ta jelena. Tady ta jelena. Další má tady takhle. Ze zadu na noze, to je taky jako výborný. Jo, ještě jeden update vám musím ukázat, koukej. Máme koule. Ježíš, ty jsi tak nádherný zvíře, víš to? Jsi teda hrozně zvědavý, ale jsi nádherný. Chybí mi tady kameraman dneska trošku, pardon, ale jenom jsem vám chtěla dát tak jako update, jak vlastně to zvíře tak on vypadá, protože je čím dál tím víc krásnější. To je vlastně aktuálně taková moje nejčastější činnost u Kelvina, že přijdu a dám se na uvaziště hodně, tak on trénujeme stání na uvaziště, protože nám to dělá problém, protože on je strašně zvědavý a pořád někam pochoduje. Když mám trošku času, tak ho vezmu do kruhovky a když mám ještě víc času, tak jdeme na procházku a jezdím sem aktuálně jednou týdně, což je absolutně dostačující. Ježiš, co se řepčíš? Já už nemůžu vlogovat tady s ním, protože už máme kouličky a je to trošičku vidět, co si budeme a já úplně nechci, aby mi tady by mi nalezlo po hlavě. Kůň se na mě lepí a pochopil to, že když já zastavím, tak on zastaví taky, konečně. To chápe úplně 100% a je hrozně šikovnej. Teď jsme prošli ten úsek úplně bez problému. Co děláš? Nakousej do mě. Kdyby jsi mi chtěl dávat pusinky, tak to jo. On je tak krásnej. To je prostě tak krásnej kůň. A zase zíváš, viď? Normálně, musím se vám pochlubit s jednou věcí. Já jsem měla Haga vždycky naučenýho na zvýšený hlas, jenom na to prostě, když dělal něco, co se mi nelíbilo, tak jsem na něj jako fakt řekla důsledně ne, nebo něco takovýho. A on to prostě hnedka pochopil, jakože to je věc, která se nesmí dělat. A Kelvin to, si mě kousneš, tak dostaneš bídu. Ale ty mě oblizuješ jenom. No a Kelvin to začíná pomalu chápat taky, že jako... Ne, je, když prostě dělá něco, co se mu nelíbí. Teď co si budeme, jako už ho mám rok, před chvilkou jsme spolu oslavili rok a už jako občas dostal nějakou jako čočku, jo, trošku, protože přece jenom já si nebudu tady od hříbě tady nechat skákat na hlavu. A tak už si jako spojil, že když dostal čočku, tak jsem na ní, jak jsem jakoby říkala to ne. Ježíš, ty máš venku pundíčka, proč jsi tak přítulnej? No jasně. Ne, že mě vojedeš tady. A oni jsou dneska všichni jako nějaký vzrušený úplně. Tam i ten ho má venku taky. Co se to děje? Běžte si hrát spolu radši. Kelvin, ale ty ho máš teda pěkně velkýho. Co si budem? Máš velký bimbase. A on, já vím. No nic, to by bylo tady asi všecko od Kelvina, možná ještě ty si tady budou dělat nějaký jako caviky, tak je natočím, ale ježiš, on ho načutnul normálně, oni se totiž tady normálně ujíždí, jakože, jak je jaro, tak tady ten černý a ten, ježiši, tak oni se tady tak jako mají rádi prostě, tak asi zkoušej, kde teďka si zkoušeli hrát, tak asi na sobě zkoušej ještě nějaký jako jiný věci, no, jejda. No nic, jedu za Hagouškem. Ahoj pane. Ahoj pane. Dobrý den. Dobrý den, jak se máme? Krásně, veď, zabořený v senu. Petr. No, a jak něco dám, chceš? Nechceš, jo. Až tak ty ta senáš chutná. Ne. Pašák. Tak, tady máme pana Hagouška. Aktuality od pana Hagouška jsou takový, že pěkně zhubnul. Takže já poslední měsíc neřeším nic jiného. Teď už má teda pěkný bruch, ale hrozně opadlo ze zádových svalů a krk. Ale už jakože vypadá fakt líp, proto jsem taky moc nechtěla natáčet videa, protože byl fakt hodně hubený a nějak to bylo neprezentovatelný a měla jsem dost jako problém se s tím vypořádat. No a za normálních okolností bych šla na procházku, ale Haki je čerstvě vystrouhaný teďkonc asi před, není to tak dlouho asi. Pár dní to je, ale on je potom hrozně citlivý na kopítka, takže já s ním na procházku nepojdu, protože máme hodně kamenitý cesty tady a on je prostě, jak nemá podkovy, tak je citlivý na ty kopita, takže ho dneska jenom pořádně vydrbu a vylínám, protože pořád neskutečně líná a pořádně podrbu a žádný velký divadlo tady dneska asi nebude, pardon, ale
on, jeho to prostě bolí, když jde po těch kamínkách, no. Ježíš, to je vončovi. To je ono. Ale rozhodla jsem se, že udělám nějakou pořádnou očistu tady. A dneska panu Hakovi dokonce mám i nůžky, takže mu trošku přistřihnu hřívu, tak udělám takový curry pořádný. Ty chlupy, jak z něj jdou? Odporný, já strávím třeba vždycky půl hodiny jenom vylínáváním, jo? No a to vlastně vše, pak ještě půjdu dělat popání. Tady ty nožky, to prosím vás, je tam tak zažraný, to jsou čůránky, má počúraný nohy. A protože buď nerozkračuje tolik nožičky, anebo prostě jak mají tady to zimoviště, tak se to odráží od tam toho. Tam padáš, prosím tě. No a tohle to prostě budu muset někdy umýt, protože je ještě pořád trošku zima na to, abych ho koupala. A kartáčem to prostě dolů vůbec nejde. Jsem v procesu vylínávání a mám velice nepříznivý vítr, všechno mi to pouká do čištění tady, do ohrady, všude, no o tobě se bavím. A je to fakt extrém, jakože brutální, to z něj hrozně jde a toho vyčesávám jako fakt pravidelně pořád, jo, to z něj jako se snažím nějak vyto, ale z něj to jde prostě pořád, no. Hod, jak už je starší, tak to přelínávání nemá úplně dokonalý. To je taky vlastně ten důvod, proč teďkon tolik zhubnu, podívejte se, jak to lítá z něj. Protože mu vlastně strašně moc síly stálo to přelínávání a tím, jak dal tu sílu toho přelínávání, tak prostě trošku pohobnu. Tady vidíte, že mám vidět obrys žeber, ale to bylo to ještě mnohem horší. Teď už vlastně vám budu potom povídat hodně ve videu o žrádle, protože vlastně já věřím to, že žrádlo dokáže v těch věcech hodně pomoci, takže vám o tom tak jako povyprávím v následujícím videu. Po půlhodinovém drbání Hagouškových nohou se mi povedlo dostat aspoň z toho nejhoršího. To je úplně bílá, ne? Takhle bílý nohy neměla dlouho. Takhle se z něj padá, prostě počůraný. Tady je moucha. Proč jsou ty mouchy? Teď není zase takový teplo. Tak co tady děláš? Táhni. Pan Hag konečně vydrbaný. Vydrbala jsem ho úplně kompletně. Chlupu je tady pěkně. Hodně. Teď mu jdu přistřihnout trošku tu hřívu, protože tady má jenom takhle ty cáry a to se mi nelíbí, tak tomu to trošičku sjednotím, protože tu hřívu má takovou krásnou. Ještě vám ukážu ocásek, který on měl tady vždycky takovou lisinu z převozu, protože prostě neumí jezdit v hangru a teď, jak mu to tady hezky už tak jako dorůstá, tak ten ocásek má teď moc pěkný a ten má skoro až na zem. Takže ten mu taky budu muset trošičku přistřihnout. Prdelko, to je gerdej, co? Jo, to jsi krásný. Už je to mě úplně nešťastný, ještě trošičku jsem mu to doupravila. Aby to aspoň trošku nějak vypadalo. Takže ten vohon, který to bobíkají. Já mám po dvou hodinách vyčištěného koně konečně. Ostříhaná hříva, ostříhaný ocásek, namazaná kopítka, celý vylínaný, úplně co nejvíce to šlo. Vyť pupičku můj. Viděl jsi to? On už je tady trošku nervózní, on by chtěl drbat na krku určitě. To chceš vždycky, viď? A už bych chtěl popat. No a já ho jdu tady teď pustit, ať si jde na travičku, než to tady uklidím. Protože je tady hrozný bordel. Je, papat. To je prostě paráda, že on nemá vůbec absolutně potřebu nikam mít, trošku se mu motají zadní nohy zase. To je ohromný. Tady jsem ho vypustila a on si to odtrávoval až sem. Ale jak je tráva, tak on prostě nemá potřebu nikam chodit. Co ty tady jel? Já jsem v krmírně teďkon, jak se tam pasne na travice a já mu tady doplňuji pytlíčky na další týden. A jak jsem říkala, dávám vědět dopředu, zítra vyjde video, nebo někdy v následující době vyjde video o tom, co všechno Hakovi dávám, takže vám to dneska ukazovat výjimečně nebudu. Nádhera. Já takový šťastný na té travičce. Prostě on si tak jako, pardon, volala mi ségra, každopádně happy Hagoušek na travičce. Ale musím ho vzít už domů, protože mám stres s Mikou, takže jdeme koní. Dorazila jsem za Ostínem. Dobrý den. Jo, já nevypadám ani slépe. A jdu vám sdělit updatey o Ostovi.
Dobrý den. A dobrý den. Ost má bebí. Ost má docela veliký bebí. A hnedka vám řeknu, jak. Mám pomosek. Jak se mu to stalo. Jenom už jsem nějaká převlogovaná. Dneska jak vlogu už od rána. Takže vydejte, když tak nějakou chvilku na rozdýchání tady a na to se tady přivítat pořádně. Já jsem fakt odporná dneska. Jo, zase klasický. Já dneska jak nevypadám, jako nic moc, jo? Krás toto zvěra. To tady dlouho nebylo. No. No, jsme spolu natáčeli vlogy z Ostíku. Co žárlíš? Prej čau lidi, já bych se na vás taky zvyknul. Ne. Tady vypadá, už to je. Tady nám spadnul jeden obvaz a tamhle má zabalenou celou nohu. Dobrá práce koni. Se to tak, že když se koně pouštili poprvé na velkou pastvu a potom když se zaváděli, tak ost se rozeběhnul a na betoně před stájí upadnul. A vlastně tím, že měl nějakou určitou rychlost, tak uklouznul a tím, jak mu to prostě sjelo, tak ještě chvilku jel po betoně. A nech ten zip, ne, už mi jeden sežral. Ostep. A tohle pust taky. Pust. No, tak si prostě sedřel. Klidně pojď. Tak si sedřel vlastně celý přední nohy a jednu zadní nohu s tím, že na těch předních nohách je to povrchový a na té zadní noze tam má vlastně takovou menší kapsičku, že to není povrchový, ale šlo to víc do masa. Takže proto tam má ten velký obvaz a nejdá se s ním teď nic dělat, tak bydlí prostě jenom na boxe a nic velkého dělat nemůže, dokud se mu nezahojí ta zadní nožička. Takže teď jenom mažeme. Převazujeme, včera jsem se naučila, jak se dělá převaz a nakousej mě. Jo, to jdeš ven? Ok. No a vypadá to, že třeba to má tak jako, ne, kam jdeš, ty nikam nejdeš. Bude to mít tak na měsíc, takže měsíc je na boxe, takže když už to konečně začalo vypadat, že s ostem budeme moc začít dělat něco více a třeba, že už si na něj budu moc i sednout, tak neotvírej ty dveře pořád. Tak, zavřu tě tam. Tak si udělal tohleto zranění, měli jsme už domluvenou fyzio, která nemůže přijet, když prostě on nemůže nic dělat a celý se to prostě proces tady ostovodávání dohromady se tím zpomalil pěkně. Vy jste bubánci, vzala jsem se ho do uličky, tady má na sebe napláclý hovínko a budu mu předělávat tenhle ten obvaz, co spadnul a tenhle ten, protože ten mu sjel trošičku, vůbec nevím, jak si to povedlo, když jsi jenom na boxe. A na to, že už týden stojí, tak pořád vypadá dobře. Ještě jsme museli sebrat všechno jídlo, protože jinak by byl úplně na zabití, což je už i teď, protože se prostě strašně nudí. Proto má vlastně, nechte toho, má síť na seno v boxe vlastně celou dobu, aby se nějak zabavil aspoň žraním, takže celý den žere jenom seno. Má to hotové, převázané. Můžete projít? Nervák. No, čumák. Čumák všude. Dala jsem mu ještě novou síce, ne? Aby měl pořádně plnou. Tady to ještě doplním a pro dnešek hotovo, pane. Hatavá. Hatavá, říkám, nejsi rozládnu to. Vypadá jak hokejista trošku. Tak jo, tohle by bylo vlastně všechno pro dnešek, protože já už jdu domů, docela náročný den to byl, nic moc zajímavého jste neviděli, doufám, že jsem vám zhodnotila všechny updaty, které se staly za tu dobu, co jsem teďko nenatáčela a budu se na vás těšit někdy příště u dalšího videa, tak se mějte krásně a pa pa.